Na Sicílii existuje sekta zlodějů, která má kontakty po celém ostrově a mezi které patří i nepřátelé Itálie. Sekta každý den přijímá nové členy z řad mládeže venkovské třídy. Taktéž poskytuje ochranu všem, kteří jsou nuceni žít na venkově. Skoro vůbec se nebojí veřejné moci, represí a nebo spravedlnosti. Libují si v nedostatku důkazů a v ovlivňování svědků. Právě jste slyšeli úryvek z knihy Veřejná bezpečnost na Sicílii z roku 1864 od bývalého starosty Palerma Niccolò Coloni. Jde o jedno z prvních děl, ve kterém se autor přímo vyjadřuje k působení mafie. V této epizodě se budu věnovat vzniku nejslavnější mafie na světě. Jde o sicilskou mafii, která je svými členy nazývána Cosa Nostra, v překladu Naše věc. Všichni zřejmě znáte slavný film Kmotr, ve kterém nahlížíme do příběhu sicilské mafiánské rodiny Corleone. Film nás provází příběhem od začátku 20. století až po 90. léta. Existuje mnoho filmů a knížek, které se věnují italsko-americkým mafiánům právě z tohoto období. Já se však v této epizodě zaměřím na úplné začátky této organizace. Povíme si, jak to celé začalo a proč to vlastně začalo. Při tvorbě této epizody jsem vycházel zejména ze zpráv italské parlamentní komise pro vyšetřování mafie na Sicílii. Nejdříve si uděláme krátký výlet do dějin tohoto středomořského ostrova. Bez toho bychom následné události moc nepochopili. V dnešní době Sicílii vnímáme jako běžnou součást Itálie. Ne vždy tomu tak bylo a většina Sicilanů s připojením k pevninské Itálii hlasitě nesouhlasila. Sicilané se díky četným cizím vlivům od Italů dosti lišili. Za spousty staletí si vytvořili vlastní jazyk, kulturu a fungovali jako samostatný národ. Jejich prostředí bylo během dějin zásadně ovlivněno arabskou, byzantskou, francouzskou a španělskou kulturou. Sicílie byla nejdříve islámským emirátem, což přineslo na ostrov silný arabský vliv, který se odrazil mimo jiné na místním jazyku. Právě z arabštiny pochází slovo mafie. Kořen tohoto slova se dá používat na arabská slova osvobozený od daně, vychloubat se a nebo ochrana. V období středověku se ostrov stal samostatným královstvím, které později zabíralo i region pevninské Neapole. Už v 15. století se v této oblasti mluvilo o záhadné zločinecké sektě se španělskými kořeny známé jako Garduña. Údajně mělo jít o zločince, kteří byli navázáni na představitele svaté inkvizice v jihozápadní Evropě. Někteří historici si stojí za tím, že Garduña byla pouhý spiklenecký mýtus. Jiní se zase domnívají, že šlo o skutečnou organizaci, která zasela prvotní zárodky budoucí mafie. Tak či onak byla činnost sicilských zločineckých kruhů v této době zatím malá. Nyní se přesuneme ze středověku do novověku, přesněji na přelom 18. a 19. století. V roce 1734 získal vládu nad sicilským královstvím francouzský šlechtický rod Bourbonů. Společně s ním získal tento rod vládu i nad neapolským královstvím. Skutečnost, že rod Bourbonů vládl oběma zemím, vedla k tomu, že se tato království v roce 1816 spojila v jeden stát, království obojí Sicílie. Nyní jsme si představili základní historické pozadí a dále se budeme věnovat událostem, které stály přímo za vytvořením mafie. Abychom však pochopili následující události, tak je potřeba se vžít do mentality tehdejších Sicilanů. Sicílie byla na počátku 19. století zaostalou agrární oblastí. Lidé se zde živili zejména zemědělskou prací na vrchnostenských pozemcích.
Po několika staletích tvrdého feudalismu a po sérii střídajících se vládců vznikl v sicilské společnosti fenomén jakési trvalé nedůvěřivosti. Lidé zde nevěřili ani vládnoucím vrstvám, ani lidem ve svém okolí. Sousedé a rodiny mezi sebou soupeřili a málo kdo zde chtěl spolupracovat. Takto rozdrobenou společnost v té době stmeloval pouze nastavený feudální režim, kdy byla většina společnosti téměř nemajetná. Sicilská šlechta se na přelomu 18. a 19. století již plně nestarala o svoji půdu. Tamnější šlechta raději trávila čas v nově se rodících metropolích jižní Itálie. Své majetky tedy pronajímali sicilským občanům, kteří projevili o správu pozemků zájem. A právě zde se dostáváme k fenoménu, dle kterého je pojmenována celá kapitola. Na ostrově vznikl nový sociální systém, kdy nepřítomná šlechta ztratila faktickou kontrolu nad svým územím a vznikla nová společenská třída správců pozemků. Tito lidé získali pojmenování gabeloti. Byli to lidé, kteří disponovali zvláštní státní koncesí, která jim umožňovala zaměstnávat rolníky a částečně řešit místní záležitosti veřejného pořádku. Druhým největším vlastníkem půdy byla římskokatolická církev, která taktéž zaměstnávala chudé rolníky. Ještě před vznikem království obojí Sicílie v roce 1812 se Bourboni rozhodli k radikálnímu kroku. Novou ústavou zrušili dosavadní feudální systém a právo nabývat nemovitý majetek získali i běžní občané. To však nebyla jediná změna, kterou nová ústava přinesla. Šlechta ztratila právo vlastnit své soukromé armády, které doposud vykonávaly dohled na veřejný pořádek na ostrově. Z toho důvodu začaly policejní pravomoci přecházet na nově vzniklé policejní úřady, kterých bylo velice málo a navíc byly špatně organizovány. Prvním policejním ředitelem se stal neapolský princ Carlo Filangieri. Formálními pány Sicílie však zůstávali Bourboni. Oslabení státu začali využívat nyní již solidně vyzbrojení gabeloti, kteří si na pronajatých pozemcích začali dělat, co chtěli. Tím se de facto stali novými pány nad částí Sicílie. Z této doby máme i dobové záznamy, které tvrdí, že z části gabelotů se stala jakási sekta, která má zvláštní zasvěcovací rituály a kodexy chování. Většinu těchto informací nám poskytuje zpráva generálního prokurátora Pietra Cala Uola z roku 1838. Kvůli rozmachu kriminality na pronajatých pozemcích se v roce 1848 stal novým policejním ředitelem Salvatore Maniscalco. Šlo o důstojníka, který u sicilské policie sloužil od mladého věku a měl skvělé vztahy s vládnoucí šlechtou. Jeho metody se vyznačovaly nekompromisními kroky a tvrdými represemi. Na jednu stranu jeho působení zvedlo úroveň policie, ale na druhou stranu to přimělo gabeloty se ještě více distancovat od veřejné moci. Právě v této době byl posílen význam pravidla omerta. Jde o povinnost zachovávat naprostou mlčenlivost před veřejnou mocí a případy porušení se dodnes trestají smrtí. Výkon trestu je tradičně vykonáván upilovanou brokovnicí zvanou lupara. V původním gabelotském režimu se Sicílie potácela od roku 1812 až do roku 1860. Jenom zajímavost na okraj. V roce 1860 se 90% půdy stále nacházelo ve vlastnictví Bourbonů anebo církve. Skutečných soukromých vlastníků bylo velice málo a kterými byli nejbohatší gabeloti. V roce 1860 však přichází zlom, který nastavené pořádky otočí ještě jiným směrem. Na pevninské Itálii probíhala už od 40. let 19. století válka za sjednocení všech italských království do jednoho státu. Vůdcem bojovníků za sjednocení Itálie byl známý voják a politik Giuseppe Garibaldi. Tento konflikt se v roce 1860 rozhořel i na sicilské území, kdy Garibaldi nejdříve dobyl Neapol a později i Sicílii. Rod Bourbonů byl z nově vzniklého italského národního státu vyhnán a byly nastoleny nové pořádky.
Díky předchozí kapitole si dokážete představit, jaká byla společenská situace na ostrově, a právě do této situace vkročil nový stát, který odmítal respektovat odlišnost Sicilanů. Prakticky ihned po dobytí ostrova tu začaly být implementovány italské zákony, byly zakládány italské státní úřady a tak dále. Potíž byla v tom, že celostátní italské zákony vznikly na území severní Itálie, která se od té jižní zásadně kulturně liší. Tím však se změnami nekončíme a nová vláda provedla další krok v procesu, který započali již Bourbonové. Vláda zde provedla pozemkovou reformu, která vyvlastnila jak Bourbony, tak z části katolickou církev. Uvolněné pozemky nepřešly do vlastnictví státu, ale byly rozdány nemajetným rolníkům, kteří na těchto pozemcích dosud pouze pracovali. Potíž byla taktéž v tom, že byly zrušeny původní koncese gabelotů, kteří se najednou ocitli bez majetku. Ti se však již desítky let shromažďovali do společenství, která se často označovala jako bratrstva. Zde můžeme vidět vznik mafie, která funguje až dodnes. Na Sicílii bylo před obsazením evidováno celkem 2000 vlastníků nemovitostí. V roce 1861 bylo evidováno již 20 000 vlastníků, což je 10násobný nárůst během jednoho roku. Nyní si prosím vzpomeňte na to, co jsem říkal o tehdejší sicilské společnosti. Mezi lidmi tu panovala vzájemná nevraživost a nedůvěra, kterou brzdil feudální systém. A právě tito lidé se stali vlastníky rozsáhlých pozemků, které logicky sousedily i s jinými pozemky. Často šlo o pastviny, malé farmy, citrónové sady a tak dále. Nejdříve začalo mezi novými vlastníky půdy docházet ke střetům, do kterých se později vložili gabeloti, kteří začali fungovat jako takzvaní garanti důvěry. Rolníci se na ně začali obracet s žádostmi o ochranu, jelikož na policii nebyl spoleh. Za tuto ochranu si nechávali platit a rozhodně nešlo o zanedbatelné částky. Gabeloti si v této době uvědomili, že jsou jedinými faktickými vládci a nakonec se obrátili proti rolníkům, kteří od nich žádali pomoc. Tyto poplatky bratrstva požadovala i od rolníků, kteří jejich pomoc nechtěli. V případě nezaplacení jim vypálili jejich statky. Na tuto skutečnost upozorňoval neapolský ekonom Lodovico Bianchini, který ve svých článcích zmiňoval jakousi daň, díky které bratrstva neútočila na rolníky. Název této daně byl Le Componende a platila se jednou do roka. Tato praktika přetrvala až do dnešních dní a je nazývána výpalné. Federální policejní úřady, sídlící pouze ve velkých městech, nebyly schopny se s touto situací vypořádat a Sicílii i nadále vládla třída bývalých gabelotů. Mimo to zde vznikala separatistická hnutí, která čas od času vyhlašovala povstání proti centrální italské vládě. Jedním z důvodů těchto povstání byla nově zavedená povinná vojenská služba a daň z nemovitých věcí. Mafie se v 60. letech stala dominantou zejména západní části ostrova, kde prakticky ovládala veškeré dění. Naopak východní část ostrova nebyla činností mafiánů tolik postižená. Jedním z důvodů, proč se usadili zrovna na západě, byla tamnější zemědělská výroba. Tomuto jevu se budu hned věnovat, jenom mi dovolte menší vsuvku ohledně pojmenování mafie. Prefekt hlavního města Sicílie Palerma a pozdější senátor Filippo Gualterio vypracoval v roce 1865 zprávu o působení spolků, které nazval mafie. Jde o vůbec první použití tohoto slova pro tyto bandity. Do té doby byly označováni jako sekty, bratrstva a nebo spolky. Časté pojmenování, které navíc vydrželo až na přelom století, bylo honorata societa, tedy ctěná společnost. Nyní zpět k zemědělské výrobě. V 11. století Arabové přivezli na ostrov citronovníky, kterým se v sicilském prostředí velice dařilo. V 18. století prokázal skotský lékař James Lind, že citrony léčí nemoc námořníků kurděje.
Z toho důvodu vznikla veliká poptávka po citronech. Námořnictva všech evropských zemí se začaly poohlížet po dodavatelích citronů. A kde v Evropě byly největší plantáže? Přeci v západní Sicílii. Pro příklad uvedu, že v roce 1855 bylo jenom do New Yorku vyvezeno 2,5 milionu beden citronů. Dosud opomíjená plodina se ze dne na den stala lukrativním zbožím, což mělo i své stinné stránky. Rozmohly se gangy zlodějů, které citrony kradly. Ochranu na těchto plantážích vykonávaly nejdříve soukromé armády Bourbonů a poté Gabeloti. Po italské pozemkové reformě se plantáže ocitly bez zajištěné ochrany, což suplovali bývalí Gabeloti, nyní mafiáni. A jak už jsme si řekli, tak ochrana rozhodně nebyla zadarmo. Každý pěstitel, který v této oblasti odmítl mafii platit za ochranu, se okamžitě vystavil nebezpečí. Díky tomuto lukrativnímu obchodu se mafiáni stali velice mocnými a jejich vliv se neomezoval pouze na zemědělské podnikatele. Jejich korupční síť se logicky rozrostla i do místní politiky a veřejné správy. Takovým příkladem může být například starosta Palerma Niccolo Colonna, který v roce 1864 sepsal dílo Veřejná bezpečnost na Sicílii, jehož úryvek jste slyšeli hned na začátku této epizody. Colonna sice v této zprávě varoval před mafií, ale zároveň obvinoval italskou centrální vládu ze špatných kroků, které mafii pouze posílily. Nakonec bylo zjištěno, že Colonna během svého mandátu kryl některé mafiánské bose, za což byl štědře odměňován. Například předseda italského senátu Domenico Farini ho nepovažoval za pouhého spolupracovníka, ale rovnou za hlavu palermské mafie. Tato informace byla poprvé zveřejněna v roce 1876. Nyní se krátce podíváme na ranou mafii z pohledu sociologie. Podle tehdejších sociologů zastávali mafiáni na Sicílii postavení střední třídy. V raně kapitalistické společnosti 19. století vznikla ve všech moderních státech třída, která nebyla dosud nikde k vidění. Šlo o lékaře, úředníky a další nedělnické profese, jejichž vykonavatelé nebyli urozeného původu. Na Sicílii tato třída kvůli dříve zmiňovaným událostem prakticky nevznikla a do postavení střední třídy se postavila mafie. Díky této skutečnosti se mafie stala neoddělitelnou součástí sicilské společnosti 19. a počátku 20. století. Tento rozbor pochází z knihy Politické a správní poměry Sicílie z roku 1875 od Leopolda Franchetti. V průběhu 70. let byla mafie již v plné síle a její moc se stále rozšiřovala. V této době se taktéž částečně mění složení jednotlivých mafiánských skupin. Bývalí Gabeloti a jejich potomci začali do svých řad přijímat i chudé mladíky pocházející z venkovských oblastí. To je další krok vývoje mafie do takové podoby, jakou ji známe dnes. V roce 1876 pronikli někteří vybraní policisté do řad mafie, kde působili jako infiltrátoři. V tom samém roce ve své zprávě částečně popsali vnitřní fungování mafie, přičemž nejcitovanější částí této zprávy je popis zasvěcovacího rituálu. Zde je popsáno, jak se musí nově příchozí člen píchnout do spodního rtu a nebo do prstu a kapku krve rozetřít po obrázku křesťanského světce. Takto zasvěcený člen byl tímto varován, že se na něj nyní vztahuje pravidlo omerta. Konec 70. let však pro mafii zas tak veselý nebyl, jelikož se vláda Agostina de Pretise rozhodla spustit represivní kampaň proti mafii. Ta vyústila v mnohá zatčení důležitých mafiánských bosů, kteří byli uvězněni na ostrově Ustica v Tyrhenském moři. Tyto zatýkací akce konstantně přetrvávaly až do poloviny 80. let, což vyústilo v další vývoj této mafie. V průběhu 80. let započala další fáze sicilské mafie. Tato doba se nesla v duchu hromadné emigrace do Spojených států, které se nezúčastnili pouze chudí rolníci, ale i mafiáni, kteří v Americe viděli nové příležitosti. Příležitosti však nebyly jedinou motivací mafiánů k odchodu ze země.
Důležitou roli zde hrály zmíněné probíhající represe. V Americe se zrodila nová větev sicilské mafie, která je díky filmům a knihám tou nejproslulejší na světě. Mezi nejvýraznější díla tohoto typu patří rozhodně Kmotr a Tenkrát v Americe. I ve Spojených státech mafiáni pokračovali ve svých zvicích a opět se odmítali přizpůsobit tamnějším zákonům. V 90. letech se mafie začala potýkat s relativně novým jevem a tím byly bouřící se socialistická hnutí. Vlastníci půdy, bydlící většinou v Palermu, pronajímali rolníkům půdu za velice nevýhodných podmínek a tento stav přetrvával po desetiletí. Právě během 90. let se tito rolníci začali sdružovat do hnutí, které většinou ovládali socialističtí odboráři. Rapidní nárůst těchto hnutí byl zaznamenán v roce 1891, čehož si nevšimli pouze mafiáni, ale i vláda v Římě. Po několika sériích vzpour a stávek se předseda Rady ministrů Francis Crispy v roce 1893 rozhodl tato hnutí rozprášit, což se mu velmi rychle podařilo. V této době se v italském parlamentu nacházelo mnoho politiků, kteří socialismus považovali za větší zlo než mafii a do určité míry tak její aktivity tolerovali. Považovali totiž mafii za velice účinný prostředek boje proti revolučním hnutím, který navíc nemuseli financovat z veřejných zdrojů. Z pohledu tehdejší doby je to logické, jelikož mafie neměla na rozdíl od socialistických hnutí ambice svrhnout dosavadní stát. Z pozdějších zpráv bylo zřejmé, že mafiánské rodiny tato hnutí infiltrovala vlastními lidmi. Tento věčný souboj mezi mafií a komunistickými hnutími můžete vidět ve filmu Bária z roku 2009, kde jsou vylíčeny 3 generace jedné rodiny na sicilském venkově. Právě v tomto filmu jsou často zmiňovány potíže s pozemky, což si běžný český divák nedokáže dobře spojit s celkovým dějem filmu. A je tu ještě jedna zajímavost. Celý film se odehrává ve městě Bagheria, ve kterém se skrýval a umřel Michael Corleone z knihy Kmotr. Dalším průvodním jevem 90. let je rozvoj těžby síry na ostrově, což opět přitáhlo mafiány, kteří od majitelů dolů vybírali výpalné. Scénář je tu opět stejný, jako v případě citrusových sadů. Na konci 19. století, přesněji v roce 1898, začal psát nový policejní ředitel Palerma Ermanno Sangiorgi zprávy o působení mafie. Do roku 1900 takto napsal 31 zpráv, které obsahovaly 485 stran důkazů proti palermské mafii. Všechny tyto zprávy se dnes souhrnně nazývají Sangiorgiho zpráva. Výsledkem byly monstrózní zatýkací akce, po kterých následoval obří soud v květnu 1901. Šlo o velice sledovanou kauzu a byl jí plný tisk. Původní obžaloba počítala s tím, že mafie funguje jako jedna velká organizace. Později se však ukázalo, že mafie je spíše fenomén, který sdružuje více organizací. Kvůli tomu musela být obžaloba překvalifikována na trestný čin zločinné spolčení. Za tento trestný čin byla tehdejším zákonem stanovena příliš nízká trestní sazba a taktéž byl špatně dokazatelný. Z toho důvodu bylo z původních 670 obžalovaných odsouzeno pouhých 32 pachatelů. Z těchto odsouzených navíc byla většina ihned propuštěna, jelikož si své nízké tresty již odpykali ve vazbě. Šlo o obrovské fiasko policie, prokuratury a justice. První všeobecně známý mezinárodní zločin, který má sicilská mafie na svědomí, se udál v roce 1909. V té době se na Sicílii, přímo v Palermu, nacházel poručík newyorské policie Joe Petrosino. Tento policista stál za prvním americkým policejním týmem, který se zaměřoval na boj se sicilskou mafií. On sám se narodil na Sicílii a americkým občanem se stal až posléze. Díky své znalosti tamnějšího prostředí byl ideálním kandidátem na post vedoucího takového týmu. Ale zpět k událostem roku 1909. Petrosino se v Palermu nenacházel náhodou, ale vyšetřoval zde kontakty amerických gangstrů se sicilským podsvětím.
12. března se Petrosino nacházel na historickém náměstí Piazza Marina, kde byl neznámými pachateli zastřelen. Jeho vražda se nikdy nepodařila plně objasnit. A právě rokem 1909 se dostáváme k další kapitole sicilského podsvětí, kterou je První světová válka, ale to už je téma pro jinou epizodu. V této epizodě Temných spisů jsem vás provedl kulturním prostředím Sicílie, tamnější historií a zejména vývojem místního podsvětí Cosa Nostra. Začali jsme prakticky 15. stoletím a skončili jsme začátkem 20. století. Doufám, že se mi podařilo vám tuto méně známou část dějin zločinu srozumitelně vysvětlit. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli byste uvítali i více epizod z italského mafiánského prostředí. Pokud by vás zajímalo další pokračování tohoto příběhu a rádi byste se dozvěděli, jak mafie fungovala v době první světové války, tak se můžete podívat na mé bonusové video. Video je dostupné pro členy kanálu od úrovně Temný člen 2 a výš a nebo pro odběratele na Hero Hero. Odkaz naleznete v popisku videa. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury a chcete mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete taktéž v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Pomůžete tak rozšířit naší komunitu o další skvělé diváky. Taktéž se můžete stát temným členem Temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Michal Marek, Josef Hájek a Ondřej Kubíček. Děkuji vám za podporu.